Tondo, říkáte chvíli po zápase, že vám vedro, byl to nesmírně těžký duel, těžký na fyzické síly, těžký na psychiku, o to víc vás musí štvát, že jste z něj nezískali ani bod? Tak určitě, my teďka hrajeme každý zápas, by se dal říct playoff, bojujeme o šestku a potřebujeme bodovat, no a teďka čím víc chceme, tak se nám nedaří dávat góly, strašně se nadřeme na gól, vyrovnané utkání, rozhodlo to jedna šmudla od modré, kterou nám dali a pak se snažíme celých 55 minut dotahovat a ne tam dát, no, to je škoda. Musíme to hodit teďka za hlavu a získat prostě teďka 6 bodů za sebou, no, ať si to zajistíme, to playoff. Musel vám nějaké síly určitě sebrat to dlouhé 5minutové oslabení, protože to je vždycky náročné kor proti soupeři, jako je Vsetín. Jo, ale ba naopak jsme ho ubránili a to nás musí taky nakopnout, že jsme ubránili dlouhé proti dobrému týmu, který to má perfektně sehrané a škoda, že my jsme nedali, měli jsme dlouhou přesilovku 5-3, šance byly, ale jak říkám, nedáme to tam prostě, no. Vy jste to tam pálil, tuším, z pravého kruhu při té dvojnásobné přesilovce, snažil jste se střílet z vole, jestli se nepletu, tam opravdu je to fakt o nějakém štěstí, o trochu štěstíčku, nějakém odrazu. Úplně, no, tak ta jedna rána se vlastně odrazila přímo před očka, on pál do prázdné brány a trefil zas našeho hráče, jo, který zabránil vlastně gólu už, takže fakt máme smůlu teďka. No, na to se nechci vymlouvat, musíme teďka jít, prostě v pondělí vyhrát za každou cenu. Už v sobotu. Pardon, sobotu samozřejmě. Ale máte pravdu, že musíte vyhrát i v pondělí, každý zápas. Co změnit pro zápas s Jihlavou? On ten výkon nebyl špatný ve finále, ale prostě vám to tam nepadlo, jako už několikrát v této sezóně. Jít, pracovat furt stejně, jít víc do brány a věřit, že tam vlastně padat prostě. Věřím, že jak tam spadne nějaká šmudla, tak pak se zvedne i se vědomí a najednou tam padají góly, jo. Takže to je o tomhle vždycky. We'll be right back.